Ahoj lidi, zdraví vás online a toto je první gameplay na hru World of Tanks. Ano, dneska je to první video z této hry. A můžeme se do toho hnedka pustit. Možná se ptáte, proč hraju za tady toho a ne třeba za LT38. Já vím, je to. Nevím co, 38T, protože to se vzali Němci, ale jinak tomu československý tank jménem LT38. Takže můžem, a proč hrál za tady toho, ještě vám řeknu, proč hrál za tady toho, je to kvůli toho, že když hrajete za LT38, a dostanete tady toho, tak tady toho hedzra měte. Máte za 5000 zkušeností, což je ohromně moc. Ale když hrajete za tady toho a koupíte si tady toho, no prostě nevím, jak se jmenuje. A pak si koupíte hedzra, máte za 3600 zkušeností, takže to je ohromná výhoda, takže se do toho pustím. To dopadne. Můj nick vidíte, takže si mě můžete přidat do přátel, můžeme někdy zahrát s chatou a tak. Já to nedám. Já se bezbozňuju toho tanka hedze. Já se musím přidat tady tyhle. Ne, já jsem na to. To je nějaký CZ hyena CZ. Jsem má BT7. Tak schválně, jak to dopadne. Toto trvá volně. Ano, jeden. Slavím se zvuky. Jo, to jsou lagy, protože to je úplně... to je úplně dobrá grafika v prase, takže proto jsou asi lagy, na to se zaprvé omlouvám. No, už to jde nahoru. Tak uvidím. Jak to dopadne. Co mi štve na tady téhle hře, je, že tady nejsou jako kdyby spojenci proti třeba nacistům, jako prostě takhle jsem to chtěl říct, jako. Prostě to není jak za druhou světovou, nebo prostě za moderní, že třeba tady je s váma třeba, co tady, co je se mnou. Třeba ruský tank T-46, který nevím, jestli vůbec existuje, takže... No to je za prvé a za druhé, jak jsem říkal, jestli vůbec existuje, jsou to kůni. Jsou to vymyšlené tanky, některé jako je třeba IS-7, T-50 a tak podobně. Jsem to otočil. Ne! Vzadu. Jaký zmrt. To je 20. Petečku jsem dal. Tak nesem tam, kde jsem ztrátil. Ale on zničí, takže jdem dál. Jdeme dál do faku. No tak to tady tohle bude debilní bitva. Nevím, jestli vyhrajeme vůbec. To je takový tank, vole. Prosím. Tak ho taky nesejmu do řítě. A je to úplně hrozné, ale jsou někteří takové výšírky. Oh fuck. To se neměl zjít. Po mně, je po mně.
Ano, 29. Je po mně, je po mně! No, jako by tady říkal. Takže opustit bitvu, ano. A zahrám si s LPčkem. Alias T38, jak můžete vidět, mám kamufláž. A tato kamufláž je na furt, protože jsem si koupil, vidíte, mám tady zlaťáky. Už můžu vyzkoumat tady toho, už se ho teda můžu koupit. A je strašně drahý, takže přejdem na Panzerskvet, no. Budem nevím na co. No, to je jedno. Takže, jeden. Já to asi stopnu, abychom vás, no, i když to půjde rychlo. Ježiš, moja. Dobré, to je dobré vlastně, že jsou s náma ty kevečka. Třetí, čtvrtá, pátá třída. Dole, to je dobrá mapa tady tohle. Se mi strašně líbí, já vždycky vědu někam do města a tam z města to kempím jak prase. A tam je nikdy nesejmou, takže... Nevím, jak tyto díly budou dlouhé. A ne, zrovna jsem s tou debilní stranou, i když máme tady kevečka. To tam... Uf, moment. No. Tam to mají blíž k tomu městu, takže... No i když. Z tamté strany je to lepší. Schválně uvidíte, jak umím kempit. Teda možná, pokud zase nepůjdu tři proti jednomu. Se za kempin. Na nějaký baráček. Počkám se, z někdo přijede nějaké. Nějaká píp. Ano. Nebudu mluvit prostě. Prostě nějaká píp. Nějaká kůpíp. Tak jsem to chtěl říct, takže... Teďka to snad dáme. Oh my god. Jde poblíž nějaký tank, že já ho samozřejmě nevidím. Ano, jako bych to neříkal, je někde poblíž. Nebo to je možná, že dělostřelec, které nemají. No, vlastně mají. Já si myslím, že to je dělostřelec. A jen, kašlu na to. Za kempím. Tady. Nechme prádlo, tak jsem to chtěl říct. Koprobu dáme tu zeď, dívejte. No jak jsem říkal, no, to mě štve nejvíce nad tím World of Tanks, že tady nejsou ty, jak jsem říkal. A pojedem za kevečkem, můžu se za ním kryt. To je sranda. A 38, vidíte. Samej typ jako já. Já se netrefím. On mi zmizí ten negr. Láte si zemi prdel. Oh my god, nahoře. No je po mně, je po mně. Nej, 35, 35. Chodil jsem jeho, jsem jeho. No, tak to je, vážení, konec tohoto dílu a mějte se u dalšího dílu. Ahoj.